Už jsme vstali po snídani, jsme v buse, jedem do Windsoru. Právě jsem se zbudila, jdem s Suckou a s naší skupinou na hrad. Hrad se jmenuje Windsor. A doufám, že si to užijem. Královna je na chatě. Právě vidím Heroes. Jdeme do Buckinghamského paláce. Právě se procházíme po ulici, která vede na Trafalgarské náměstí. Všichni tady mají alergii, všichni tady kýchají, smrkají. Teď máme rozchod. Vyzvedl si mě náš strejda. Wow! Krustříc za Sherlockem Holmesem. Už jsem uvnitř a teď jdu dovnitř. Ale kde to je? Čau, Barry! Jdeme na Čínu. Akorát Číně, neproč. Jdeme na Čínu. Už jsme nakoupili v tom. Teda, byli jsme... Já potřebuji fotku, no mě potřebuji... Je, Sherlock Holmes! Byli jsme už v Madame Tussauds a teď jsme na Baker Street a vyhodím si Sherlocka. Jedem domů. Je dlouho. Tam, že má narozky. Je 16, sweet 16, bitch! Woo! Teď jsem v Belgii.